to je krátké video o 8-bitovém mini počítači nebo mikropočítači Z2T SPU 800 z konce 70. let minulého století. On je to vlastně takový předchůdce 8-bitových TNSek. A cílem tohoto videa není se pokoušet dělat konkurenci úžasným videům o TNSkách od Zdeňka Houšky, ale udělat jakousi vábničku jednak na pamětníky SPUčka a potom také na lidi, kteří mají buď to hardware nebo jeho součásti, případně informace k SPUčku. Takže máte-li něco z toho, budu velmi rád, pokud mi napíšete do komentářů pod video, protože informací se mi moc nedostává a celkem je potřebuju pro reverse engineering. Asi bych měl na úvod uvést taky to, že ty informace, co mám, tak jich je velmi málo a jsou dost často protichůdné a nekompletní. Takže dost dobře možné to, že tady budu říkat nesmysly, tak mi opět v komentáři můžete případně opravit. Vlastně jediným zdrojem informací, který mám, tak to jsou jednak vzkazy od pamětníků. A potom knížka o programování tohoto mikropočítače. Tímto bych chtěl pozdravit profesora Melického, který je jedním ze spoluautorů této knihy. Když se podíváme na ten počítač, tak on je jednak jako zajímavý pohledově, ale co je na něm ještě zajímavější, je to, že v něm není mikroprocesor v tom tradičním významu, to znamená, není tam třeba žádná Z80 nebo 8080, ale procesor jako takový je poskládaný z 5 karet, na kterých je jen a pouze TTL logika. Na tomhle obrázku ty karty je vidět vlevo, před nimi ještě zdroj. Ty karty napravo, to jsou periferní karty. Mezi nimi bude pravděpodobně někde schovaná ROM karta, která může mít až kilobyte. A karta s RAMkou, která má tuším 4 kilobyty, nebo až 4 kilobyty. Co je zajímavé, je to, že ty periferní karty jsou vlastně kompatibilní s TNSkem. Četl jsem takovou historku, že TNSko vzniklo způsobem následujícím. Na dopravních stavbách Olomouc někdo udělal zlepšovací návrh, kdy těch 5 procesorových karet SPUčka, ten procesor TP8, nahradil Z80, k tomu přihodil přerušovací systém a tím vlastně umožnil ty existující periferní karty použít přímo ze Z80. Toho se chytli ve Slušovicích a začali vyrábět TNSko. To znamená i podobnost té vany, případně backplaneu a toho edge konektoru karet, jeho zapojení není úplně s TNSkem náhodná, ale určitá míra kompatibility tam bude. Můžeme se podívat na kartu toho procesoru TP8, kartu OLEJ, to je aritmeticko-logická jednotka. Je postavená na dvou 74-180 jedničkách. To jsou 4-bitové ALU. Okolo je hromada této ALKové logiky, která ty dva ALU obvody zapojuje někam do té vnitřní sběrnice procesoru. A pravděpodobně provádí ještě nějaké další operace, protože ty ALU obvody nejsou čistě zapojeny do dekodéru instrukcí, ale je tam ještě další logika, která umožňuje je kombinovat různě s práci s více registry a provádět ještě rotace, respektive shift, teď si nejsem úplně jist. Ještě se podíváme na ten obrázek toho předního panelu, tak
ta modrá tlačítka, co jsou napravo, tak ta umožňují ovládat stav toho procesoru. Vlevo těmi černými tlačítky by měly jít do instrukčního registru procesoru sypat instrukce. A nad tím jsou displeje, na který se dá vyčíst adresa a obsah akumulátoru. Pravděpodobně, jako úplně všechno tohoto počítače, ty displeje budou v osmičkové soustavě, ale já jen tak odhaduju, protože schéma k tomu nemám a nikdy jsem to neviděl v běhu. Ani jsem ten počítač nepoužíval. Podíváme se teď na instrukční sadu toho procesoru. Ona je popsaná celkem dopodrobna v té knižce o programování. Já jsem vlastně vycházel syntaxí a úplně všim z té knihy, aby tam byla co největší míra kompatibility. Tady jsem rozepsal do tabulky jednotlivé instrukce, které jsou buď to jedno nebo dvoubajtové, přičemž v tom prvním bajtu vždycky v horním niblu je typ instrukce nebo opcode, o jaký jde. V tom dolním jsou už ty mají už různý význam, ty bity. Buď to tam jsou nějaké řídící signály pro ten procesor, nebo tam je obsah jedno, nebo tam je číslo jednoho ze 16 scratchpad registrů. Většina instrukcí je teda jednobajtových, některé jsou dvojbajtové, to je vidět třeba tady. Většina instrukcí proběhne v jednom taktu procesoru, některé, zejména ty dvojbajtové, potřebují takty dva. Ten druhý takt mimochodem značí tady ta letka face, která by měla svítit v okamžiku, kdy se zadává ten druhý byte ta instrukce. Tady na těch osmi tlačítkách. Ta instrukční sada je z dnešního pohledu celkem atypická nebo nezvyklá. První věc je ta, že je v osmičkové soustavě všechno, to znamená, tady tenhle ten sloupec, kde je popsaná instrukce, tak tady vidíte, že sedmička přichází na desítku. Stejně tak tady bude někde sedmnáctka přicházet na dvacítku. A tady v bitovém vyjádření je vidět, jak se překlopí vždycky nějaký bit v binární reprezentaci. Druhá zajímavost je ta, že všechny instrukce jsou zapsány v assembleru jako třípísmená zkratka, která definuje ty první čtyři bity prvního bajtu. A zatím je následován jedno nebo dvě čísla. Osmičkově, ještě jednou upozorňuji. A ta dvě čísla udávají význam té operace. Já dám konkrétní příklad. Tady zkusím najít třeba, bychom chtěli do akumulátoru přičíst jeden ze scratchpad registrů a carry. Tak chceme třeba sečíst SP3 z carry, tak to bude vypadat jako OPA332. A takhle vlastně vypadá ten assembler. Když netušíte, co tato tabulka, co ta čísla znamenají, tak je to vlastně jenom kryptický kód. A tady můžu ukázat, jak takový kód může vypadat. Třeba tady na konci je kus příkladu z té knížky, který jsem použil ve svém testovacím programu. Ta horní část je komentovaná, ta dolní část, tam už jsem to nekomentoval. Když se podíváte na ty instrukce za hvězdičkou, tak na první pohled to člověku vůbec nic neřekne. Další věc, co je zajímavé, tak třeba ty aritmeticko-logické operace jednak dělají ALU operaci, ale současně ještě umí udělat posun anebo rotaci, teď nejsem jist. Takže chcete-li do akumulátoru strčit SP3 plus carry a ještě to zrotovat o 4 bity doleva, tak taková
instrukce bude vypadat jako OPA 3, takže SP3 strkáme, sčítáme skery a bude to nasledováno 32 plus 200, což je součet který bytově vlastně vyjádří, co se má dělat. Tady ten zvýrazněný sloupec s tím s tou bytovou reprezentací ukazuje asi, jak to zhruba funguje. Ty horní tři byty, ty značí to rotaci, jestli se rotuje nebo nerotuje. M-ko je, jestli to je aritmetická nebo logická operace, to asi půjde přímo na pin M, to je 74481. No a pod tím dolní čtyři byty jsou už přímo konkrétní operace, na kterou prostě musí člověk mít v hlavě tabulku, aby pochopil, co se tam děje. A ještě zkusím v rychlosti projít ty instrukce, aby bylo vidět, co TP8 zhruba tak umí. Tak jednak jsou tady operace na práci s periferní sběrnicí, to je SCF. Tady je opět vidět, že jednotlivé byty pravděpodobně řídí konkrétní obory, protože tady ty dolní dva byty ovládají signál CEO a ty horní dva byty ovládají signál SIH. Tak pravděpodobně to bude přímo na nějaký flip-flop. Otázka je, jak se to bude chovat, když se zkombinují opět ty instrukce dohromady. Nemáme schéma, takže těžko odhadovat. A v té knize jsem neviděl takovéhle využití. Potom je tady nastavování sběrnice nebo flip-flopu SSO. CO je adresa periféry na sběrnici. Pak tady máme instrukci na nepodmíněný skok, která má 2 byty. Aby to šlo zakódovat celkově 16-bitově, tak se kombinuje s instrukcí SPG, kterou se nastavuje adresa nebo číslo stránky, která se pak kombinuje v TIEPN. Pak tady jsou instrukce na přehazování dat mezi pamětí, akumulátorem a těmi scratchpad registry. To je SPA, SPLDA. Pak tady pokračujeme instrukcí SAC, která umožní do akumulátoru strčit nějakou ze sběrnic a současně v jednom okamžiku ještě provést rotaci toho výsledku. Pak jsou už tady ty zmiňované ODU operace. Potom je tady nepřímý skok, který vezme ze scratchpad registrů ze dvou, které jsou vedle sebe, tak vezme adresu, na kterou se skočí. Pro větvení programu tady jsou instrukce TSS a TAC, které buď to testují nějakou podmínku carry nebo že akumulátor je nula a buď to přeskočí další instrukci anebo zastaví procesor jako takový. Pak tady je pár instrukcí na zapisování do sběrnic, které propojí periferie a ten procesor. Dá se tady měnit carry, protože některé ALU operace pracují fixně s carry, tak se musíme nastavit. A poslední tři instrukce z tabulky, ty pracují s pamětí, akumulátorem a těmi scratchpad registry. Tak, teď se můžeme podívat, já jsem napsal jednoduchý emulátor, který neemuluje celý ten procesor, ale jenom to, abych rozvíjel ten testovací kód. Tak, ten procesor jako takový, když se podíváme, tak tady je kontext, tak ano, tady můžu vyznačovat, tak je tam registr program counter 16-bitový, akumulátor, je tam potom 16 scratchpad registrů, které jsou v té knize občas označovány jako zásobníkové registry. Nicméně podle mého názoru jde o chybu v překladu, protože jako zásobník se to rozhodně nechová. Těžko říct, jak se to stalo. No. Myslím si, že skutečně SP prostě někomu
vyvolal, že to je nějaký stack, ale ono to tak není. Pak je tam jednobytový kary, no a pak tam jsou periferní sběrnice. Můžeme se ještě podívat na ten assemblerský zdroják, co jsem přepsal v podstatě z té knížky. Snažil jsem se o to, aby to bylo co nejkompatibilnější, až teda na nějaké výjimky. Jestli knížka odpovídá realitě, jak se to tehdy programovalo, tak to vypadalo tak, že tam byly uvozovky, zatím bylo návěští. Se můžete podívat třeba tady. Pak je to následováno hvězdičkou, a zatím byl obchod, instrukce, následovaná nulou, jedním nebo dvěma číselnými argumenty. To je všechno. Já jsem do toho assembleru ještě přidal možnost tam dát komentáře, protože se v tom opravdu nevyznávám. Ještě jednou upozorňuji na to, že to je všechno v osmičkové soustavě. A já jsem vlastně ještě jedno změnil, a to tu, že je takhle možné data zapisovat přímo pomocí čísel. To podle té knihy se řešilo tehdy tak, že se tam museli zapsat přímo instrukce, které ty konkrétní hodnoty vytvořily. Pojďme se teďka podívat, jak to vlastně funguje. Tady třeba instrukce LSP, která načte do SP registru, nebo to scratchpad registru 0, 15 a 13 hodnotu 0, to je immediate přímo. Volání subroutin tady funguje tak, že do registru se nasypou hodnoty. To dělá opět tady to LSP, takže konkrétně rutina text, kterou tady pomocí JPNa zavolám, tak si musím do dvojky strčit adresu periferie, což je v tomhle případně je karta AZO 6416, nebo tak nějak se jmenuje, to je alfanumerická zobrazovací jednotka. Do registru 14 a 15 dám adresu řetězce, to odkazuje sem dolů pod sebe. A do SP 12 strčím následující adresu návratu, kam se skočí po ukončení běhu té rutiny text. To znamená, ten procesor jako takový nemá skutečně stack, ale třeba podobně jako u ARMu dolar si prostě strčíme návratovou hodnotu tady do té SP 12 a 13. To begin, to je někde tady. Návěští, jak tady vidíte, tak ono odpovídají přesně té knížce, takže když si nalistujete konkrétní stránky, které tady občas píšu, tak tam uvidíte úplně to samé. Když se tady podíváme třeba na tu rutinu text, kterou se pokusuji o té tady, tak tady je vidět u toho JPI 12, že to skáče na adresu, která byla uložena v SP 12. Jo, nad tím tady jsou testovací instrukce, ještě tady jako zdvojeně, že se neguje vlastně ten výpočet té logiky. Toto SOSO 2 je tuším nějaký porovnání, tím se přeskočí instrukce TSOSO 5, což je nepodmíněné přeskočení. A tím se nepřeskočí tady ta JPI. No je vidět, že člověk musí opravdu se do toho trošku ponořit, aby viděl význam toho, jak to vlastně funguje. Tak ještě asi stojí za zmínku práce s periferiemi. Tady jsou dvě podrutiny, které pracují s periferními kartami. To jedno je vstup a druhý výstup. Vlastně na TNSku nebo na všech modernějších počítačích to jsou de facto dvě instrukce in a out, nic dalšího. A tady to bylo nutné vyřešit takovouhle složitou rutinou. Ona není tak složitá, jako spíš ten procesor je velmi jednoduchý a při práci s tou periferní sběrnicí si musí ty signály tady v nějakém cyklu kontrolovat a řešit, co se kam hodí.
Nebudu to tady popisovat do detailu. Trošku to připomíná mikrokód nějakého procesoru. Takže tohleto je input a tohleto je output, ten je trošku jednodušší, ten jenom čeká na připravenou periferii, tady se testuje se tady dolní bit, jestli výsledek té dotazu na periferní kartu vrátil jí připravenost a pak, že jo, tak se jenom do ní zapíše a jede se dál. Tady opět je vidět na konci JPI0, která vlastně skáče do scratchpad 0 plus 1. Kde je uložená ta adresa. No a tenhle testovací programek, ten udělá to, že zobrazí na monitoru krátký text. To je tady ta část, plus tady je vidět ten text osmičkově. A potom vyčte z klávesnice s tištěnou klávesu a zobrazí ji na monitoru. Příklad z knihy ještě tisknul na periferii 5, což je tiskárna, ten znak, ale ten můj primitivní emulátor to neumí emulovat, takže to jsem tady zakomentoval. Takže když tohleto proženeme assemblerem, tak se můžeme podívat na výstup. Chceme-li to osmičkově, tak můžeme třeba takhle. Pro ty, co nevidí na první pohled osmičkovou soustavu, tak to může ještě hexu vydampovat. Tak tohle je přímo kód SPUčka TP8, který by měl dělat to, co jsem popsal, to znamená vypsat řetězec a potom očekávat vstup z klávesnice a vypisovat to na monitoru. No a k tomu je úplně primitivní emulátorek, který tohleto vlastně provede. Tak teďka tady běží okno toho emulátoru, pod tím běží ten procesor a teďka to čeká na vstup z klávesnice. Takže já něco zmáčknu, píše třeba ahoj, tak je vidět, že to tady krásně funguje. Nic víc to nedělá, to je veškerý kód SPUčka, je to půl dne práce. Takže to je jenom pro představu. Jestli máte tedy nějaké podklady k SPUčku, tak budu velmi rád, pokud byste mi napsali, buď do komentáře nebo e-mailem. A pak, když je tady nějaký blázen, který se SPUčkem chce zabývat, tak já samozřejmě rád poskytnu zdrojáky. Mám jednak emulátor a potom assembler. A jsou to věci ušité velmi horkou jehlou a poměrně krátké, takže jako nejde o nic složitého, ale je to velmi nedodělaná záležitost. Když ten assembler by asi mohl být kompletní. A když se podíváme, tak to má nějaký 400 řádek emulátor assembler. Ten první to je jenom font těch 71 řádek. Tak já děkuji za pozornost.